Isso aqui não é de graça. Meus senhores e minhas senhoras. Poslyšte baladu o Francisku Manuelovi da Silva, nejubožejším z ubohých. O banditovi zvaném Zelená kobra. O pánu nad otroky, který se stal místo králem. Byl nejosamělejší z osamělých. Solitário dos mais solitários. Matka Franciska Manuela naříká, Francisco, všecko, všecičko mě bolí. Matka Franciska Manuela říká, Francisco, odejdi, než mě smrt skolí. Po léta jen sucho, skály jsou zrádné, země vyprahlá, zákon zlatu vládne. Buď sticha, slyšíš, jak lože vzdychá v melancholii? Francisco, buď sticha, slunce, vodu, zem, choroba se vřela a Bůh je blázen, neví, co dělá. Francisco, jdi dál, na nebi velké je znamení, nedívej se na moře. Osud jen jednu milenku daruje a přítele, zem je jediné hoře. Ústřední půjčovna filmu Praha uvádí Zelená kobra. Hrají v českém znění Petr Pelcer, Josef Vinklář, Ladislav Županič, Jan Schánilec, Jiří Prágr, Pavel Rýmský, Jaroslav Wagner, Jiří Zavřel a další. Kamera. Střih. Hudba. České znění filmové studio Barrandov dubbing. Zvuk inženýr Jaromír Svoboda, střih Jana Stejskalová, vedoucí výroby René Lavecká, dialogy a režie českého znění Jan Moravec. Vedoucí výroby scénář a režie